Svilý Wyvern má název, kterýho se lze dobře chytit, protože to je okřídlený ještěr. A na toho ještěra nás tady upomínají ty šupiny. Ale jsou obráceně. U těch plazů, nebo zejména u ryb, plně funkci té klouzavosti, té zvýšené hydrodynamiky a samozřejmě nějaké ochrany těla, ale taky i právě ten protisklus. A když je obrátíte, tak plně tu funkci úplně obrácenou. Teda, já jsem to řekl špatně, u těch ještěrů je to, aby proklouzly, třeba když prolejzají mezi kamenama, tak aby někde nezadrhly. Pokud by ty šupiny měly takhle jako na tom noži, tak by zadrhávaly. A ryby by měly zhoršenou hydrodynamiku. To příjemná rukověď, nejenom těma tou úpravou povrchovou, ale i celkově mě akorát padne do ruky, takže se prstama dotknu dlaně. Možná to je důvod, proč nemám ty tlustší rukověti rád. Čepel z D2. Má tady jakýsi otvor k otvírání. Lze použít docela příjemně. Ale flipper je flipper. Tenoučkej klips. Takový propiskovej. Pevnej. Tvrdý vodní pero. Plastový spacer. Ještě se podíváme. Je plně vystužený. Ty střenky jsou vyvložkovaný. Jsou tam liners. Přitom velice lehkej a se skvělou ergonomií do ruky.